Takže jo, čus tady vítejte nového videa. Hru Serious Sam 2. Nehrál jsem nikdy Serious Sama. Teď jsem to stáhl, zapnul, tak uvidíme, jak to půjde. Jo, tak to zatím nechám takhle. Asi to moc nahlas, ale. Všechno na 70 tak. OK, select. Asi jo. Já jsem Degi. Ty vole, jsem vůl. Tak. Já jsem si mi to uložil, navadí mi to jedno. Aha. Turist, takhle. Serious. Dáme normál. Drsnej normál. Tak to jdeme na to. Já to přeskočím, o to nemáme zájem. A snížím asi ještě zvuky. Ne, nemůžeme, nemáme čas. Chci tak 20 minut maximálně video. No co to je? Slimbachild. Tak si rovnou jdeme to. Options. Audio, ještě si to snížím na 60. Tak. Taky snížím, jako to si mě myslíte. To mám točit na tajty, nebo co? Čau! Čau kotě, tam je volná chata. Kam jsi zdrhla? Pojď. Hele, tady je něco to. Fakt jsem nehrál Serious Sama. To. Co tady to? Veď si tam tu svůj, dobrý. Jo, aha, tady do té chaty, ahaj. Wow. Hej, míč. Pracuju skály, jo. Dobrý, už mi to nebaví. Basketball. Ty kro. Pro mě se dážou granáty. Ahoj, Mimi. Dobrá telka, dobrá, kámo. Náboje, dobré náboje, dobré. Už mám 2 odběratele, to je taky dobré. 100 korun. Ne, to je hustý, tyjo, a když ničím. A ty krás. Když ničím tady ty side-righty, tak to mám prachy, jo. Ty to je nečekáš, tyjo. Tak to asi nic nebude. Aha. Jsem nechtěl vystřelit. Sorry, já jsem na holky. Jo, tak počkat. Jsem tady docela zmotaný, jako kam mám jít. Kolik jsem začal natáčet? Před chvilkou, dobře. Musíme všechno prozkoumat, ach ty prachy. Jasně holka, nevím anglicky, sorry. Hustý, já můžu rozejbat ten, jo. Ale že by z toho byl nějaký extra výděl, jako to ne. Když skočím dolů, tak asi. Nepadaj. To si zemřu když skočím dolů. Co myslíte? Asi jo, nic neříkáte, tak asi jo. Tak jdeme dál. Ty kráso, co po mě střílíš, ty parchanta? Mrtvý. Co si myslíte? Vy mi berete docela dost. Dáte mi aspoň nějaký náboj, kam jste zmizeli? Respawn. Pistole. Počkej, musím opatrně. Sakra, když jsem se trefil. Nic jo, koukej. Co to je? Hardcore. Otevři se. Jo, aha. Jo, takhle. Co si o mě myslíte, jako že jsem nějaký vocas, jako mám krabici a jdu, ne? Pohoda. Cože? Dinosaur, čus, kámo. Kámo. Jsi hodnej. Hele, pak jedem, hele. Ty jsi jiný dinosaur, ti povím. Slepice. Moment. OK, je to hotové, můžeme jít dál. Ty vole, ne, zase granát. Já jsem vůl. Nejsem vůl teda, ale jako spod jsem se. Je spilka, ale to mě asi vylečí. Jo, moc mi teda nedal. Že ty krabice, ty krasu. Všudy sama krabici. Já kraju Serious Sama poprvé. Ještě jsem mu nehrál. Hele, co to je?
Hej, kus ta koule, kámo. Jsi mrtvej, ti povídám. A tam je další pilula. Mrtvá. Ale mrtvá je. Bum, hele. Hej, kde je ta pilulka? Hezky. Mrtvý. Kde je ta pilulka, sakra? Ty vás se s ním netrefím, a tam jsou největší. Kde je? Hele, tady jsem, hej. A ti říkám, buď mrtvý, ty parchám, už nevstávej. Ale pozdravuj doma. Je to ork? Tady je půlka. Tak jo, jdeme dál. 3 kg jenom 10, jo. To je teda skromná půlka. Předběh, to nemusíme, dobře. Ok, jdeme dál. Hej. Sám dobře, jako Monkey, nějaká opice asi, jo. Co to je? Aj karamba. Mrtvá. Stechni. Pitomá lodi. Asi tomu už nedělám, co? To je druhá loď. Aha. Nebo že by oni byli nějaký opice, nebo co jako? Abych neřekl, že to jsou opice. Jestli jste leví kluci. Má rotočák! A mi došli náboje, to je ještě horší. Jsou mrtví. Ale teď si mi otevře opičí huba. Co to je? Mrtvá opice, dobrá. Ty krá, Jo, hází si kry. To není opice, ne? To bylo dobrá. To je dropák. Nebo nějaký život by mi mohl dát jako. Hej, tam je zbraň! To chci. Je spilulka, výborně. 19 života. Jako radši bych bral 100 života. Je to nějaký instant heal. Hej! Ne? Ne? Takže to bylo. Já jsem to viděl do červený, mě to zajímá, kde to je. Jo, tady. Teď? Ne. Tady někde to bylo. Něco. Dobře. Jdeme dál teda. Jdeme dál. Není tady nahoře někde třeba pilulka. Já mám rád pilulky. Pilule. Ukaž se ty krasavice. Není. Sakra. Dobrý, tak jdeme dál. Kacena! To přeskočím. Sorry, že to přeskakuju, hele. Co to skoro? Dobrý, jsem to udělal, dobře jsem to udělal. 9720, dobře jsem to udělal. Tam něco je. Jo, to tady to není to opice. Nějaký, nevím co to bylo. Štít máš pryč, co, trapáku. Bum, štít máš pryč, co, trapáku. Hele, hatka. Bum, štít pryč, bum. Leháš. Je to dobrá zbraň. Hej, já chci jeho palcát, nebo co to, kam zmizel. Hej. Jo, ty jsi se mnou, sorry, kámo. Jo, já z ní náboje. Hej, cool, kámo. Dík. Ale jo, život už mám 100, výborně. Další náboje, výborně, kámo, dík. Jo, ještě když se trefím, tak mi dáš další, co? Hej, dobrý, kámo. Další to, dostal jsem tady 80 nábojů, tak. Ještě další chci. Ale hádko, výborně. Aha, tak no to si nemůžu lehnout. Hej, dynamit, jo. A co se s ním stalo jako? Já ho můžu vzít možná. Vem ho. To bude. Je další.
Nic jo. Oho. No, sorry holka. Jsem nevěděl, že tu dělá boom. No, dobře věděl, ale... Ale jako nevěděl jsem, že až tak velký boom. Tady ne, ale já chci zvětší dálnost, já to boom. No tak. Jo. A nic jo. Sorry kluci, že vám ničím vesnici jo. A štít máš pryč. Oj, velký chlap. A co, kam ty si myslíš, že jdeš? Oj, sekera. Kam ty si myslíš taky, že jdeš? Ale heďka, pum. Zavřená. To nějak dlouho lítá, sekera. Vedle. Proč mám jenom 3 životy, já jich chci víc? Nebo 2 už. Všechno jde, když se chce. Pum. Ještě jsi tak velký, ty chlupatej, no, spíš oholená hruď. 3krát větší a nedá mě tak, kdybys měl akáčko nebo něco, tak to možná bude jiný. Co tady? Co to je? Hele, má letadlo. Simba nějaká. Ta počka. Hej, koláč! Už myslíš, že se vybouchná a já zemřu. Ty od dveř má vidí, chlape. Nic jo. Hej, what the fuck? Co to bylo? Ona po mě střílí. Hej, ty mrcho jedna. Co po mě střílíš? Drzá. Prostě vyjdu, ona po mě začne střelit bezdůvodně. Jasně, jako pár lidí jsem tu pozabíjel, ale jako co? No co to je? Fuj, ty si ošlej. A mrtvý ještě k tomu. Ta huba. Ej, ta huba ještě po mně jde, nebo co ty jo? Fuj, běž pryč. Říkáte se to sami, boom, boom. Tak jdu na vás. Boom heďka. Hej, lehni ti říkám. Lehni ti říkám. Lehni ti říkám. Lehni. Šikula. Hej kámo, hoď mi něco. Ty taky. Jinak tě trefím. Kámo, hoď to sem. Jo. Banán. To ne, aha, melon jsem chtěl říct. No fuj, běž pryč. Hej, nech mi kámoše. Hej, ty parchance. No, to už si myslím. A ty díky za hápka. Mám aspoň 100, tady 110, já můžu mít víc než 100. Je dobrý. Tady je nějaká ta bomba. Co to zase je? Chci do vody. Já se budem... Pojď, dělaj. Jednu bombu mám, ok. Aha. Kámo! Pojď tu tam. Juuu. Hej, kámo. Uklidni se prosím tě, buď tak laskav, ale heďka, boom. Vedle. Netrefil. Budu ti říkat, chlupáč netrefil. A tady tvý kámoši, co si myslí, jenom huba jim lídná. Co si... Fuj, co ty děláš? On skáče? A co to? Další voco sázecí. Pryč dej tu. No už si myslím. Hele, kde máš štít? Hele, kde máš hlavu? No už ty máš, to nevadí. Hele, huba pryč. Další. Ty šikanovateli. Pál. Bum. Ale další. Bum. Úplně mimo. Ale on jakož úplně mimo. Ty teď mi prodělá kolem hlavy ta sekera. Ještě, že nejsou takový profi jako já. Vedle. A mrtvej, ne? Bum, ještě jednou. Na jistotu. Co vy mi hodíte, kámo? Co ty mi hodíš, kámo? No. Čekal jsem něco lepšího. Co ty mi hodíš? Dobře, ty jsi mě potěšil. Ubo. Oni se vyvrhávají jenom ty své rejty, aha. Zachraňuji opičí svět a jsem hrdina. Kolik už natáčím, já nevím vůbec. Pár minut. Tohto si myslíte, že mi zabijete kámoše.
Tak to se smrtelně mýlíte. A já chci pistolky. Třeba budou taky cool. O, ty jsou cool. A on nepřibíjí taky, jo, ale docela rychle, je to OK. Jo, on mě trefil. No ty jsou nic moc pistole teda. Asi horšího hodně. Nechci pistole. Zkusím jedničku. Oni mi hitujou tak, ale docela dost. Jo, ty mi hitujou dost, ale. Čau, kámo ti zemřel. Kámoš ti zemřel. Vedle. Kámo, nauč se mířit jako. To z metru a trefí. Běž pryč. Lehni. Čus kluci. Jsem váš hrdina, dejte mi vaši vesnici a možná přežijete. Hej, co tu tady střílíš po nich? Otevři, kámo. Jo, dobrý. Nebolí oči. A ještě jedna mise a jdu, končíme. Jako nemůžu to mít nějaký extra dlouhý, přeskakujeme z ceny. Simbašiv. To vás bude kámoš. Čau Šimbo. Čau. Hezký hodinky. Dej mi ty hodinky, kam si myslíš, že jdeš, dej mi ty hodinky. Hej, já upálím. Čau. Hej, ona přeskočila, něco ten malej. Co to je? SMSka, ještě horší. Jo, že už je ten účastník dostupný. Chápu. Hej, dinosaure, já myslím, že jsme kámoši. Zapte je. Hej, co si myslíš? Třeba mi už zavolá. Oni to přelezaj. Co? Tam máte bránu. Budete mi tady mý ženy zabíjet, jo. Si věříte, ty jsou jenom moje. Já jsem tady hlavní rozmnožovač. To jsou moje chatrče na rozmnožování. A zabiješ nějakou moji ženu a tě zabiju. Hele, slepice. Kuře. Zabij ho, ne. Nechobaj, ti říkám. Nebojí, to je chlap, ho mohl. Ten je jako akorát konkurent. Kde je další jako? Jsme to tady chatrči nic. Jo, tam. Oni jsou taky nějaký čarovníci. Hej, tak to ne, bránu, že budu ničit. Kde je brána? Kde je brána, říkám. Hej, vyparchanti jedni. Říkám, že mojí bránu ničit nebudete. Vylez to, kámo. Vylez to, kámo. Nevylezeš dobře. Hej, udržím to. Já nevím, jak to máme to. Jde to otevřít. Jo, mě hitujou. Jo, tak to jsou ty. Já nevím, jak si... Hej, ty El Parchanto. Něco další. Já se soustředím na bránu, oni mi tady lezou. Sorry, kámo. Hej, kam letíš? Hej, nechybej, chudák. Jo, to je cool, to je cool. Ten ať si porodí. To je nějaký nesmrtelný. Jsem tady jako spíš jako... Hej! Teď jsem ho zachránil. Vlastně nebyl odpálkovaný. Beštistu nejsi takový drsnej, co? Parchantén. Hej, jako ale už to přeháníte. Kde je můj hlavní šaman? Šami, ty taky nic tady neděláš, ty povil. Koukej, kdyby tady nebyl já, tak už je mrtvá. Nebo mrtvý, já nevím, jsou všichni takový divnohlaví. Bum, nemáš to. To je fakt ale poslední, jako co tady to je za útok, mi řekněte. Jaj! Co ty po mě jdeš? Zemři, schoř a ochryň. Jak to říká Gonky. Kde je můj heal? Tam je vzadu. Musím projít přes tebe. Dobrý.
25. Co je? Škoda cesty sem. Dobrý lidi, bráníme to dobře. Hej, papoušek, viděli jste ho? Kamikace papoušek. Je, malej, schovej se do hořícího baráku, to předěláš. Ale to negooglej. No, tak ne. Bum, já nechápu, proč tu bránu ničí, ti stejně přelezou. Teď mi to napadlo, jako oni tu bránu přelezou, ale stejně ti ničí. No, konečně něco napadlo. To není ta brána, ale. Ještě je to baví útočit. Viděl, tady jsou pořád tady ti, nechápu ho. Je, sorry, kluci. Ej, co to je? To je velký. Fuj, nemá ani trenky. No tak ty se s tím poradil rychle. Až do hrtanu ti vidím. To je, což je asi než do žaludku, takhle. Ej, granáty, to ti vadí, co? To je nějaký hodně života, do něj, kluci. Zbavte z toho velkýho chlupatýho, nevím co to. Jo, no, nějaký odolnej. Granát do huby ti teď, počkej. Jau! To si teda přehnal. Hele, už má to aspoň oranžovou. Jo, už je červený. Já nejlepšího bojovníka prej na mě posílaj. A tady máš granát a na travu. Taký lamy na mě posílaj. Co? S mě jednou boucha, já pomalu zemřela, ale tak to jsou slaboty. Tak pojď nám, myslíš si, že jsi víc sexy než já? Chtěl bys moje ženy? Tak to si jenom myslí. To další. Ale ten máte granát. Máte nahraný, co? Dva jenom ranou, pěkně ty. Vráť se kér. Si jde pro jasnou smrt. Vedle. Vedle. Modli se ke mně. Já nemůžu za tu aha. Tak poplašný granátem. A já mám 2 blokády hustý. Dobře. Bum. Jsou bez šance chudák. Kamikace papoušek je dobrý taky docela. Jak lítají chudáci. Držte se u mě, přežijete. Dobře. Jo, všichni zemřeli. Nemáte zač. Nemáš zač. Vím, že jsem zachránce. Je to malý, jako tam ještě byl. Viděli jste ho, tady takhle ležel, tak si to když tak vrátá. 13. Jo. Tady se ho tvrdá práce pozná. To jsem odešel, já jsem jí chtěl ještě vydrancovat tu vesnici. Albino, jsem zabil Albína. To bylo asi všechno už pro toto video, ne? Co myslíte? Tady přijatou zprávu si přečtu. Vážení zákazníku, telefonní číslo neřeknu, kterému jste se nedovolal. Už je jako prostě přítomnej, že mu můžu zavolat. Takhle to prostě řeknu jednoduše. Že bych platil lodí. A to si necháme na příště i tak. Ne, to jsem nechtěl. Je to není moje loď. No nic. Mějte se dobře, díky, že jste toto video shlédli. Samozřejmě dejte like. Tady toho velkého robota ještě jenom zabil. Boom, mrtvej. Odběrá taky další prostě kraviny, jako co myslí, co uznáte závodní. Tady tu základnu prostě si ji rychle. Nasedni na to. Jo, to nejde, jo. To si chtěl trošku pát. Hej, tady je nová item. No, raketomety. Dobrý. Tady ty dostřílíme a jdem a vypínám. Dobrá blokna, dobrá. Chudáci jsou bez šance. Boom. Hej, Dobrý. Mějte se. Dobře. A jde to zničit. A čau. 3, 2, 1. Do háje. No nic, teď už to ukončuju. Čus.